27. června, to je 6. 6. No, a letíme do Bukureště. Můžeš tam zamávat, Honzo. Robert! Co děláš? Vítejte u nás. Doma! Máme ženečku. Adiós. Thank you.
Jak komentuješ, Aďo, místní obchody? Skvělý. Melounek, Vajnos. Lavečky nový. Uhořívají nám nohy. Kinda.
No, ale jinak je tu krásně. Říkat Mařičko ještě z druhé strany. Tady taky. Tady. A je to nádherné počasíčko. Jídlo dobrý, věď, Aňo? A levný. Mňam, mňam, krásné koše a hezké lavičky. Fajné koše. Ale další. Co jsi to říkala, Aňo? No mají hezké lavičky, ale teda jako koše, koše nic moc. Koše hezčí v Bukurešti? Rozhodně. Tam nejde hezký koše, ty jo.